Equal Pay Day. Tak a teď už mi dovolte, abych přivítala první hosty naší konference. Už je vidím na kameře a jsou to Taťána a Ondřej Gregor Brzobohatí. Úspěšná žena a úspěšný muž. Taťánu známe samozřejmě jako Miss World a také jako ženu, která se angažuje v pomoci seniorům a dnes také zastupuje český neziskový sektor v Organizaci spojených národů, kde je ambasadorkou cílů udržitelného rozvoje. Ondřej je úspěšný herec, zpěvák, skladatel a producent. Taťáno, Ondřej, dobrý den, vítám vás na Equal Pay Day. Dobrý den, moc všem. Vás zdravíme, dobré ráno, aspoň takhle virtuálně. No ne, my jsme přátelé teď v takovém improvizovaném našem studíčku, které dřív sloužilo jako kosmetický salon mé tchýně. Můj maminky. A já jsem si sem přenesl i piano, na kterém tady píšu, skládám a pracuji, takže já bych tu naší konferenci tak jako uvedl tak nějak hodně. To dáme pro vás. No, úžasný. Dobré ráno, alespoň takto virtuálně. Já jsem moc ráda, že už mohu po třetí vystoupit na Equal Pay Day. Přijde mi, že to je vždycky úžasná příležitost k zamyšlení se nad postavením žen v České republice. Ale ráda bych začala trošku osobněji. Jako žena, která iniciovala založení svojí nadace v pouhých 20 letech, a které zkrátka dává smysl podporovat starší generaci nejen jako vyjádření respektu vůči ní, ale jako logickou nutnost o to postarat se o stárnoucí populaci, která bude v budoucnosti jenom narůstat. Vás asi, dámy, nemusím přesvědčovat o tom, proč se tomu všemu věnuju. Myslím si, že obzvlášť v dnešní době, teď žijeme zkrátka v časech, kdy je potřeba se věnovat věcem, které nám dávají smysl a věnovat se tomu vedle naší úspěšné kariéry a vedle biznesu. A proto se tady posledních 12 let vedle své komerční práce věnuju i veřejně prospěšným věcem, konkrétně v rámci své nadace Krása pomoci. A já jsem strašně ráda, že se mi i daří většinu svých komerčních klientů přesvědčit k tomu, aby podpořili i to, co dělá moje nadace pro starší obyvatelstvo České republiky tady u nás. A krom toho se věnuji i cílům udržitelného rozvoje. Tak co to je? Těchto 17 cílů udržitelného rozvoje neboli SDGs, Sustainable Development Goals, představuje program rozvoje OSN na následujících 15 let, ale pro mě osobně to především znamená jakýsi osobní morální závazek každého z nás, každého obyvatele této úžasné planety k tomu, abychom ji zachovali se všema zdrojema pro další generace. A z těch zmíněných 17 cílů se konkrétně asi nejvíc věnuji třem. Přispíváme ke kvalitě života, kam právě díky práci nadace Krása pomoci ohromně přispíváme díky tomu, že podporujeme seniory. Ve většině případů právě podporujeme ženy, starší klientky. Dalším cílem je méně nerovností, kde například řešíme ageismus, což je věková diskriminace starších osob na trhu práce. Opět se to v převážné většině týká i žen. A za třetí je to právě genderová nerovnost, tedy rovnost mužů a žen. Já bych si jenom na chviličku ráda ohlédla ještě do roku 2017, kdy jsme v OSN prezentovali to, jak Česká republika plní ty zmíněné cíle udržitelného rozvoje. A vedle našich úspěchů jsme mluvili taky o tom, kde máme rezervy. A jako jednu z oblastí, kde bychom se měli výrazně zlepšit, jsme právě označili rovné příležitosti žen a mužů. Mě vždycky strašně rozčiluje, když slyším komentovat některé politiky, že podobné aktivity v oblasti rovných příležitostí žen a mužů nejsou bezpodmínečně nutnými výdaji státu a že to jsou aktivity, které jsou určeny jenom velice omezené skupině občanů. To je naprosto směšný a není k tomu asi co dodat. A já bych se strašně přála, aby to v dnešní době už nebylo vůbec nutné si tady ty věci vysvětlovat. Ženy tvoří 50% obyvatel planety a je naprosto bezpodmínečně nutný, aby měli stejné příležitosti jako muži, jinak se dobrovolně připravujeme o 50% našeho potenciálu jako lidstvo. V porovnání například s rozvojovými zeměmi, samozřejmě na tom jsme lépe, ale u nás je ta situace žalostná.
Možná víte, že platy žen a mužů jsou u nás až téměř o 23%. Jsou tam největší rozdíly, už téměř o 23%, je to druhý největší a nejhorší výsledek v Evropské unii, za náma už je jenom Estonsko. A je taky nutný podporovat samozřejmě ženy v tom, aby měly možnost vrátit se po mateřské do práce, aby nemuseli volit mezi rodinou a kariérou. Další oblast, například kampaň samozřejmě MeToo, určitě jste všichni zaregistrovali, opět ukazuje, že sexuální násilí a násilí na ženách je velice aktuální téma, které bylo strašně dlouhou dobu tabuizovaný a i přes snahu kampaně zesměšňovat, bagatelizovat, tak věřím, že je to začátek velký změny. Muži i ženy mají samozřejmě silné stránky, trošku jinde, je to naprosto v pořádku, ale hodnotu máme přeci všichni stejnou. A proto si zasloužíme i stejnou příležitost. Opět, já bych se strašně přála, abychom o tomhle už tady nemuseli vůbec diskutovat, ale jak se zdá, budeme pro tu rovnost ještě mnohé udělat. Za mě, já musím říct, že si myslím, že úžasně táhnou příklady, že pozitivní leadership je vždycky to, co může ostatní inspirovat. Sama se snažím takhle přistupovat i ke svojí práci. A pokud bych měla třeba zmínit, kdo mě osobně inspiruje, a věřím, že i řadu z vás, tak právě takováhle osobnost ženská, která úžasně zvládá podle mě roli matky i úspěšné podnikatelky, je například Melinda Gates, která ale taky bohužel tvrdí jednu neblahou prognózu. A to je to, že se podle ní opravdové rovnosti ženy dočkají, a teďka pozor, až v roce 2227. Tak jako s tím se teda nehodlám smířit ani já, ani ty a doufám, že ani vy. A ráda bych ještě zmínila jednu další úžasnou, výraznou ženskou osobnost, se kterou jsem měla tu čest se setkat, když byla na návštěvě České republiky, a její undersekretary paní Amina Mohamed. Je to druhá vlastně nejvlivnější osoba celé Organizace spojených národů, zvládá naprosto fantasticky svoje poslání a má, pozor, 6 dětí, uvěřitelný. Takže musím říct, že další osoba, která je z mýho pohledu asi největší feminista na celém světě, je samotný generální tajemník Antonio Guterres. Je to nejvyšší hlava UN a on opravdu staví genderovou rovnost na úplný piedestál z těch všech cílů udržitelného rozvoje. Je to jeho opravdu hlavní téma ze zmíněných SDGs a dává tomu obrovskou váhu. Když přibíral generální tajemník kormidlo OSN, tak se zavázal, že dosáhne genderové rovnosti v rámci UN velice brzy a opravdu svůj slib splnil a o rok později tak učinil. A je to úplně poprvé v celé historii UN, kdy je ve vedení organizace zastoupeno 50% žen. Tedy ten nejvyšší top management. Pořád málo, moje řeč. Tedy ten nejvyšší top management nyní tvoří 23 žen, dokonce nás je víc, a 21 mužů. A to je obrovský posun, který bych si samozřejmě přála vidět i tady u nás. Tenhle závazek ministra Guterese k ideálům a výhodám rovnosti žen a mužů a jeho rychlá reakce při jmenování jsou opravdu skutečně vítány na všech frontách a velice povzbuzovány. Takže to může být pro nás obrovská inspirace, je to něco, co bych opravdu strašně ráda viděla i u nás, protože my už si přece nemusíme až trapně pro mě vykládat, proč je to dobře, proč je dobře se bavit o tom, že se už nemusíme bavit o tom, jak tyhle ty aspekty se úžasně doplňují, jak ta diverzita je nesmírně důležitá, jak je prospěšná pro biznes a tak dále. Taky často dostávám otázky typu, jak se postavit k tomu, když respekt na druhé straně chybí. Tak respekt je samozřejmě ošemetná věc. Někdo ho má přirozeně, někdo si ho získá až postupem času, ale podle mě je zásadní, když si respekt získáte, a to jedním jediným způsobem, dobře odvedenou prací a výsledky. A to si myslím, že je ta nejlepší odpověď na jakýkoliv pochybnosti a znevažování i ohledně třeba genderových otázek. A
Pokud bych měla doporučit nějakou strategii třeba ze světa, aby se situace rozdílu platů mezi muži a ženami vyrovnala, tak bych doporučila cestu Skandinávie. To znamená, každý muž povinně na rodičovské tak, aby výpadek v práci nebyl jenom na straně ženy. A taky si myslím, že je ke zvážení i transparentní firma, kdy všichni znají platy všech. No a i když jsem původně byla proti kvótám, tak jsem trošku změnila názor, protože kvóty například v politice nemusí být tak úplně špatný nápad, alespoň na určitou dobu na začátku, aby se prolomilo ten glass ceiling, protože jinak to bude trvat strašně dlouho. No a pak, až bude rovné zastoupení běžné, tak se můžou kvóty klidně zrušit, protože už to nebude potřeba. Takže to jsou takový ty tvrdší opatření, samozřejmě pak je důležitý posilování sebevědomí žen a jak jsem už zmínila, myslím si, že i v České republice máme strašně moc úžasných ženských osobností, který jdou příkladem a který nás můžou inspirovat a věřím, že je řada i mezi vás. Takže pojďme si fandit, pojďme spolupracovat a ráda bych ještě zpátky do minulosti jenom zmínila jednu velice důležitou, řekla bych, zásadní osobnost, která je podle mě jako hodna následování a vlastně jako úplně první z žen tehdejšího Československa promlouvala k OSN a díky které máme nejen právo volit. Je to Františka Plamínková, organizátorka československého a mezinárodního ženského hnutí. Za svoje přesvědčení o hodnotě ženy a jejich práv zaplatila cenu nejvyšší. Díky této ženě, této výjimečné osobnosti, jsme v České republice aspoň tam, kde jsme. A po jejím vzoru bych velice ráda akcentovala a zdůraznila odpovědnost a odvahu každého z nás. Ostatně i aktuální situace ukazuje, že v krizových situacích umíme všichni spolupracovat a pomáhat si, tak, abychom to společně zvládli. A když zapojíme tu odvahu a odpovědnost, tak zkrátka zvládneme cokoliv. Takže mě to až dojímá. Kdo neumí šít, tak rozváží nákupy, kdo nemá auto nebo šicí stroj, tak vyrábí dezinfekční gely a podobně. A takhle spolupracovat a doplňovat bychom se měli nejen v době krize, ale pořád. A to si myslím, že je právě ta cesta k vyřešení všech problémů a ostatně i genderových otázek. Pro tohle téma bych si přála získat všechny ženy a taky bych si přála získat všechny uvědomělé muže. A proto jsem moc ráda, že tady vedle mě je můj partner Ondřej, který stejně jako já má svoji velice úspěšnou kariéru, ale zároveň mi dokáže být oporou jako manžel, jako parťák. A recept na takové vzájemné soužití si připravil můj muž. Takže chceš taky něco říct? Stačí se všem souhlasit. Ne, si dělám legraci. Dámy, já nemám žádný červený doplněk a aniž bych se chtěl vám jaksi nějak, aniž bych vám chtěl vlíst do přízně nějak hystericky, tak mám ale tohleto tričko, doufám, že to vidíte. Tak to já nosím rád, tohleto tričko. No, zkrátka dobrý den vám všem biznismenkám, podnikatelkám, šéfkám, ředitelkám, zkrátka úplně všem ženám ve vedoucích pozicích. Abych mohl vlastně před váma všema mluvit o ideálním soužití dvou lidí, tak je důležitý ale spíš říct, co takový dva lidi vlastně mít nemají. Oni nemají mít jednu velmi podstatnou vlastnost. Ta podstatná vlastnost je obecně taková brzda úplně všech vztahů a i biznisových partnerství. Je to předsudek. Jakmile si chcete začít vlastně cokoliv s někým, ať už v biznisu nebo osobně, kdo trpí těmito předsudky, já říkám na schvál trpí, protože já obecně předsudky považuji za nemoc a oslabení mysli a myslím si, že když to někdo má, takže tím prostě trpí a že to musí hrozně bolet. Takže když zkrátka se s někým takovýmhle dáte dohromady nebo na něj narazíte, tak na něj dávejte velký bach, anebo rovnou klidně od něj dejte rovnou ruce pryč. Předsudky jsou i zdrojem genderových stereotypů, už pradávna to víme, jenomže boj proti ním občas připomíná boj s větrnými mlýny. Určitě je to všechno o povaze
každého člověka, ale zároveň vím, že nejlepší boj proti předsudkům a ten nejefektivnější ostatně je čelit jim. Zkrátka nenechat se zahnat do kouta a nějak tak jako splňovat to, co se od vás předpokládá nebo to, co se od vás čeká. Nějakou škatulku jasně danou, prostě ten stereotyp. Oni to ale nejsou často předsudky jenom vůči ženám, existuje mnoho předsudků vůči mužům, ale taky já k tomu bych se dostal třeba ještě později. Další zásadní věcí, která v takovém vztahu by neměla být, a zase, ať už osobním nebo biznisovým, to je žárlivost. Samozřejmě, pak je taková ta zdravá žárlivost, ale já se bavím o té blbý žárlivosti. Žárlivost je, a to všichni víme, hlavně důsledek mindráku, pocitu méněcenosti nebo komplexu. A to je pak ta úplně největší paralýza. Je to určitě především znak blbosti. Jeden moudrý člověk kdysi řekl, že nad blbostí se nedá vyhrát. To můžete jen ignorovat. Ale na druhou stranu můj táta vždycky tvrdil, že když čím víc moudřejších ustoupí, tak tím se více blbcům dá za pravdu. A já si myslím, že to tak zkrátka je. Připravte se na to, že jakmile budete úspěšné, nebo obecně všichni úspěšní, nebo se to budete alespoň snažit, automaticky se stáváte terčem všech pomlouvačů, intrikářů a hlavně blbců. My máme s Tatianou takovou oblíbenou větu a frázi z Angeliky. Jak to tam je? Jen ošklivým a... Hloupým a ošklivým se nezávidí. Jen hloupým a ošklivým nikdo nezávidí. Madam. Ondřej, Tatiano, jestli vám do toho můžu skočit, já vidím, že mi tady padá spousta otázek na vás. Super, a vidím tady, že už mám zvednutou dokonce digitální ručičku a že Míša Wagnerová se nám chce přihlásit a zeptat se živě. Takže Míšo, jste puštěná na hlas, to můžete se ptát. Krásné ráno všem. Zdravím taky Ondru. Dobrý den. A ráda bych se zeptala, hovořili jste o tom, že jsou určité rezervy ve společnostech. Co byste doporučili, když bych mohla vzít vlastně i ten mužský a ženský princip, co byste doporučili firmám, aby se to změnilo, aby se více ta udržitelnost mohla posouvat dál? No tak já jsem o tom mluvila, já bych byla pro ty kvóty, myslím si, že je spoustu firm, který mají svoji vnitřní politiku takovou, že se opravdu zakládají na tom, aby to vyrovnání bylo opravdu naprosto harmonický, aby to bylo 50-50. Já si myslím, že ta diverzita prostě je v pořádku a nejenom teda genderová, ale třeba i věková diverzita. A myslím si, že bychom měli opravdu víc spolupracovat na všech úrovních, na té vládní úrovni, na úrovni firem, úrovni neziskovek. My si občas v České republice moc neuvědomujeme, že jsme součástí jako jednoho velkého globálního světa. Ono teďka se to strašně projevuje, já doufám, že to spoustě lidem dojde, jak jsme opravdu globálně propojení. A neměli bychom se tak jako uzavírat. Takže ta spolupráce jak na té lokální, tak mezinárodní úrovni. To si myslím, že může vést k velké tolerance a možná i k přijmutí a překonání tady těch genderových stereotypů. Aspoň takhle to vidím já třeba z toho už mluvil o tom, světa. O tom respektu. Já si myslím, že to je taky jako zásadní velký recept pro tohle to všechno. Jo, že ve chvíli, kdy... A já vím, že možná to může znít pro mě dost naivně a potom, když se člověk s tím setká tváří v tvář, tak samozřejmě říct si jenom je důležitý respekt, hotovo, no tak jo, ale co pro to všechno udělat. Ale já opravdu si myslím, že ve chvíli, kdy si člověk v té vedoucí pozici stojí za nějakým svým vlastním přesvědčením a vlastně už jenom tím vším, jak na cokoliv reaguje a má ten svůj vlastně vnitřní status, já tomu říkám vnitřní status, to je něco, kdy nepotřebujete ani pochvalu, ani kritiku. Vy vlastně máte to vnitřní sebevědomí a víte, co děláte a děláte to správně, protože proto děláte to nejlepší, co umíte. A já třeba upřímně řečeno, takhle funguji už několik let a to, co dělám, se mi daří dělat, protože si nevšímám různých přesně tady těch pomlouvačů, intrikářů a těch blbců, o kterých jsem mluvil, protože oni vlastně se akorát po vás chtějí vozit. A ve chvíli, kdy tohle to odstraníte, vlastně nějak to nestratom závislí, tak já věřím tomu, že prostě se ta země otáčí tím způsobem a ta energie plyne tím způsobem, že to zkrátka vyjde. A já mám i poslední dobou pocit, že
se to všechno mění, že ačkoliv samozřejmě ty si o tom mluvila, máme před sebou ještě hodně dlouhou cestu a ta Česká republika není zdaleka tam, kde by být mohla. A myslím si, že je to ještě velmi znatelný, ta nerovnost. Tak jsme ale minimálně doufám na dobrý cestě. Vy vlastně jste skoro už odpověděli na tu otázku další, která přišla do chatu. Říká se, že každý má začít sám u sebe. Takže čím by podle vás měla každá žena začít? Určitě na sobě pracovat, jak nejvíc může. Já nechci prosím vás nikomu tady jako dávat nějaký velký rady. Já to jenom shrnu sama za sebe. Pro mě baví se zlepšovat, vzdělávat se po všech stránkách, být prostě lepší a lepší a získávat ty zkušenosti. A když jsem třeba před 5 rokama stála poprvé v UN, tak jsem prostě byla úplně rozklepaná. Nikdy bych si nepředstavila, že bych třeba jednou z nadací mohla dojít takhle daleko. A ty zkušenosti, které člověk nazbírá během svého života, prostě vám posílejí to sebevědomí. Taky to sebevědomí je strašně ohraná písnička, ale je to o tom strašně moc. Já si myslím, že ženy dokážou se prosadit v mužském světě naprosto, naprosto v pohodě, když si věřejí a když vedle sebe mají parťáka, který je podpoří. Pak ty limity žen jsou prostě ve hvězdách. Takže o tom to prostě je. Jako vědět, že mám v sobě ty kvality, na kterých stavím, znám ty svoje silné stránky, na kterých stavím a pak prostě mít podporu a to zázemí i od toho partnera a proto jsme tady, věřím, i my dva, protože já to mám a díky tomu já se opravdu můžu věnovat všemu, co si usmyslím a prostě je to nesmírně důležitý pro každou ženu i pro každého chlapa. Myslím si, že to je vzájemný. Já jenom, jestli můžu doplnit ještě, tak já si myslím, že přesně to je to zbavení se toho strachu a to platí úplně ostatně úplně ve všem, cokoliv člověk dělá. Ve chvíli, kdy to odstraníte, tady tohleto a nějak s tím pracujete. Já třeba jsem velký propagátor psychoterapii. Je to furt takový tabu, si myslím, u nás a moc lidí se o tom nebaví, že chodí k terapeutovi, ale je to něco fantastického a doporučuju to úplně všem, protože tak, jak se člověk stará třeba o svoje tělo a chodí do gymu, tak si myslím, že by se měl starat i o svoji duši a chodit k terapeutovi, třeba ani neví, o čem se chce s ním bavit, ale já mám pocit, že to je důležitý. Je potřeba kolikrát kolikrát z vás prostě ten terapeut vytáhne něco, co ve vás je, co vás vnitřně trápí a to vás posiluje, protože neexistuje nikdo takový, kdo by se s váma o tom bavil. Všichni ostatní kolem vás jsou nějakým způsobem zaujatí a ten terapeut, ne, když je teda dobrý, když je blbej samozřejmě, tak ničemu, ale myslím si, že to taky hodně funguje. Já bych ještě jenom doplnila jednu věc, je spoustu skvělých koučů, zmíním třeba Honzu Milfajta, fantastických vzdělávacích programů, nebo tahle konference Equal Pay Day, je to úžasná příležitost, jak si opravdu uvědomit svý vlastní hodnoty, kvality, jak na kontakty je to fantastický a já si myslím, že ten potenciál žen je obrovský a že je zdaleka ještě nevyužitej, ale věřím a s tím nesouhlasím s Lenkou Šťastnou. Lenko, já věřím, že budoucnost jako fakt patří ženám. Prostě nesmíme se dát, nesmíme to pustit a musíme prostě jenom vydržet. Tak já si myslím, že Lenka to myslela tak, že patří obecně společnosti. Já v tom taky teda cítím trošku, ale souhlasím samozřejmě s tebou, ano. Je to ale těžký, aby to nedopadlo jak v polském filmu Sex Mise, jo, že prostě že budou jenom ženský a chlapi budou zavřeti někde v nějaký proč celé. Ne? Lenka teď přikivuje, Lenko, chceš tomu něco říct, nebo? Já teď vidím další, modrou. Já bych jenom řekla, že to naše heslo, které razíme, že společnost se na muže a na ženy nedělí, ale že se jich skládá, byla tou myšlenkou, kterou jsem chtěla říct. Skvělý. Jo, tak s tím souhlasím samozřejmě. Tak a já teď tady vidím další zvednutou modrou ručičku a Lenka se vás chce na něco zeptat, Lenko. Tak no. Teď už byste měla být odblokovaná. Ano, povídejte. Dobrý den. Já se zabývám dlouhodobě firemním poradenstvím a navštěvuju řadu firem, které jsou hodně nastavené ještě mužsky. A tak mě napadlo se vás zeptat, protože se v té oblasti genderové rovnosti pohybujete dlouho. Měla byste nějaký praktický návod, co teda můžou ženy v rámci firem, které jsou ještě vedený a nastavený hodně mužsky, dělat, aby vlastně posílili to svoje postavení? Protože to je většinou tak, že je-li ta firma a ty pravidla poměrně sevřený nějakýma dogmatama, tak vlastně ty ženy sami nemají moc velkou šanci se prosadit. Takže
jestli máte nějaký praktický návod, možná by to řadu ženám, které tady jsou, pomohly. Já jsem opravdu přesvědčená o tom, že se jako ta žena dokáže prosadit, pokud má k tomu ty skills a pokud k tomu má to sebevědomí, tak pokud má výsledky práce, tak přeci i ten mužský kolektiv. Věřím, že takhle, jako upřímně, já osobně třeba takovouhle zkušenost úplně nemám, ale pokud někdo takovouhle zkušenost má, tak nevím, možná se prostě víc semknout a spolupracovat tak, s ostatníma tak, ženama. Tak, to si myslím, prostě se podpořit navzájem, protože v každé firmě přeci jsou i ženy a je potřeba prostě teda společně potom vyvíjet tlak trošičku a opravdu se umět jako i společně za kolektiv prosadit. To je přesně to, já jenom jestli můžu doplnit Tatianu, já si myslím, že jestli takováhle firma s takovýhlema dogmatama existuje, tak já si myslím, že recept na to je určitě najít kolem sebe kolektiv lidí, kteří dokážou potom jako taková větší síla prosadit svoje názory vůči ostatním. A vlastně ve chvíli, kdy budou více apelovat na nějaký změny, na cokoliv, co by se mělo prosadit, tak potom ta druhá skupina ztrácí vlastně argumenty, ztrácí tak tu svoji sílu. Já si myslím, že je i důležitý to semknutí těch lidí, kteří zkrátka mají potřebu prosadit ten svůj názor, ať už třeba by to byl názor typu pojďme uspořádat konferenci tady o tom, pro naší firmu, která otevře oči všem ostatním. Jo? Tak třeba možná i tohle to je ta cesta. Zkrátka jako obklopit se lidmi, kteří ve vás vidí ten potenciál. A nebojí se, zkrátka. No. Přesně tak. Eliminovat strach ze všeho. Já tady koukám do toho chatu a opravdu to, co říkáte, tak má velikou podporu od účastníků naší konference, protože říkají, souhlasím s Taťánou, pokud má žena dovednosti a sebevědomí, prostě si věřit v tom, co dělá a že to dělá dobře. Přesně tak, je to o správném propojení těch správných lidí. A je tady taky otázka, a když vás tady, Ondřej, máme, tak já bych to asi využila mít velkou podporu, nebo je to spíš konstatování, mít velkou podporu i někoho z osvícených mužů v top managementu. Když jsme se bavili o takové firmě, jestli hledat spojence jenom mezi ženami, anebo jestli ta cesta je i hledat spojence u mužů. Tady jde zase právě přesně o to. Tady já se nebavím o tom propojovat pouze ty ženy, protože pak samozřejmě to pak vytváří tu diverzitu, která ale není úplně zdravá. To pak zase přesně může působit těma genderovýma stereotypama typu, no jo, tak vy jste se tady slepice nějak domluvili a hotovo, ale to tak vlastně vůbec není. Já si myslím, že těch uvědomělých mužů je strašně moc a chlapů, který vlastně dokážou mít v sobě nebo najít ten ženský instinkt, stejně tak, jako mají ty ženský, ten chlapský instinkt. Zkrátka to propojení existuje a kdo tvrdí opak, je blázen. Určitě se to nedělí jenom na ženský a mužský myšlení. Obecně si myslím, že se to dokáže velice dobře doplňovat. Takže rozhodně si myslím, že ba naopak, tyhle ty skupiny, které by se měly semknout, by měly tvořit i ženy, i muži dohromady. A to už vlastně nezáleží ani na tom, protože si já upřímně věřím, že může existovat, samozřejmě ne i tak často, ale může existovat i skupina chlapů ve firmách, kteří se třeba cítí nějakým způsobem diskriminovaný. Upřímně nedokážu si to teď úplně reálně představit, ale třeba to může fakt tak být a já si myslím, že i ty, víte co, tady je totiž jedna důležitá věc, kterou si myslím, že je nutný říct, že i ty chlapy, na těch chlapech je taky strašně moc předsudků, že by vlastně opravdu oni měli být ty vedoucí firem, že to jsou ty lovci a živitelé rodiny, ale třeba spoustu chlapů to nechce. Jo, a strašně moc lidí, vlastně strašně moc chlapů začíná o tom přemýšlet a zkouší najít tu svoji vlastní pravou identitu, co to teda je. A je taky spoustu nerovností. Třeba když máte, vemte si, když máte třeba rozvodové řízení a máte děti, tak automaticky ten soud dá ty děti prostě té matce. A ten chlap nemá takový práva jako ta matka. Zase. Jenom z nějakých takových prostě principů toho, že ta matka zkrátka patří k dítěti a dítě k matce. A to je taky zvláštní. Mělo by se to třeba jako řídit podle něčeho úplně jako jiného, nebo podle nějakého jiného klíče. Je tam strašně moc stereotypů. Jo, určitě, ty stereotypy jako prostě existují na obou dvou stranách a je to, pardon, a je to o tom se domluvit, anebo najít prostě společná řešení. No. To...
Já bych ještě doplnila a taky měli bychom se inspirovat prostě venku, v zahraničí. Jo. Teď třeba například Kanada úžasně investuje do podpory rovných příležitostí rekordní sumu a předávají se i ostatní země. McKinsey Global Institute odhaduje, že snížení globálního rozdílu v odměňování žen a mužů by mohlo vést k nárůstu ročního hrubého domácího produktu o 12 bilionů US dollars. Takže prostě ekonomicky se to vyplatí, jako it makes sense. Takže my jsme trošičku pozadu, bohužel v některých... Nejsme pozadu, nejsme. Některých v České republice. Už jenom to, že tato konference existuje. Samozřejmě můžeš, ale až potom. A že tato konference existuje a že se o tom můžeme bavit a že tady prostě není, nejsou žádný nějaký... nějaká patrola s obuškama, která by nás za to mlátila, nebo kohokoliv, kdo to, to organizuje, tak to je to samo o sobě naprosto správně, to je dobře, to je strašně dobrý krok a všem těm firmám nebo všem těm ženám, kteří jsou v těch firmách, kde se cítí být diskriminovaný, dělejte maximum pro to, aby tyhle ty osvětové myšlenky vám došly. Prostě konference tohoto toho typu pořádejte ve svých firmách, to se musí... To musí prostě se dostat do všech... Jo, a jak jsem říkala, ještě předtím příklady táhnou. Já prostě věřím, že ten pozitivní leadership a skvělý ženský osobnosti, který dokážou být matkama, dokážou být úspěšnýma biznismenkama, podnikatelkama a nevylučuje se tomu, neznamená to, že pak nejsou dobrý matky a dobrý manželky a tak dále, tak těch je celá řada i u nás. Fakt je celá řada. Je, a hlavně tam je spoustu, i tam je důležitá i role toho otce, kdy mám spoustu kamarádů, kteří jsou doma na mateřský. A rodičovský. Rodičovský, jakoby. A mají to, a milujou to, jsou za to šťastní a jsou za to rádi, jo. To, a neznamená to, že jsou nějakým způsobem zženštilí, nebo že by se najednou spadali do nějakých zase jako škatulek vůbec. Prostě je nutný se jenom zbavit tady toho, tady těhle těch jako pout, těch stereotypů, což je šíleně těžký, ale na druhou stranu, upřímně řečeno, já mám takový pocit, že vlastně co se týče téhle současné doby, teda jestli ještě můžu, tak já mám pocit, ačkoliv samozřejmě je to velice jako tragický pro hlavně pro teda starší lidi a mě to úplně rve srdce, když se dozvídám, co se všechno jako teď děje díky tomu viru. Ale když se pak nad tím zamyslíte komplexně, tak mám pocit, že samozřejmě bude to mít několik zásadních jako zásadních dopadů na ekonomiku, na všechno, ale co když i tady na to nemůže to být třeba nějaký restart, že bychom si konečně jako uvědomili, že nejde vlastně vůbec jako o to paušalizovat tu lidskou práci. Úplně každý bez rozdílu pohlaví má zkrátka jako legální nárok na standardní ohodnocení prostě v jakýkoliv profesi. Já doufám v to, že by to třeba takhle mohlo být a že pak už žádný politik prostě nebude řešit otázku nějaký genderový rovnosti a podobně, že na to jako není prostor a podobně. Protože takových šovinistických potentátů ve vládě je docela dost. Ale nebude to řešit, ano, nebude, protože prostě už to bude daný, už to bude standard. Já bych si strašně přál, aby to, o čem se tady teď bavíme, o čem se vy bavíte a co vy prosazujete, dámy, a co já naprosto obhajuju, aby to se stalo standardem. My moc děkujeme. Já vidím, že dámy přikyvují velmi, velmi vehementně, tak já myslím, že teď nemusíme jenom přikyvovat, můžeme vám zatleskat. Vy jste opravdu, když se potom podíváte, Taťáno, Ondřej, do toho chatu, tak tam najdete opravdu velikou, ani ne diskuzi, spíš obrovskou podporu toho, co vy jste říkali. Například tady jenom cituju, Městská rada Stockholmu má radní 50-50 muži ženy. To je přesně to, co říká. Jít proti vlastní identitě je hodně obtížné, ať už jde o muže či o ženy a tak dál. Takže můžete se potom ještě určitě podívat do chatu. My vám moc děkujeme za to, že jste tady s námi byli, že jste se k nám připojili. Takže ještě jednou mi dovolte, abych poděkovala Taťáně a Ondřeji Gregor Brzo Bohatým. Děkujeme. My moc děkujeme. A mějte se krásně a držíme vám palce. Ano, buďte zdraví všichni.